Bezva. A tady do tohle, do kybrny tady taky ještě, co mám s tebou basák, jo? Tak taky ještě, aha, aha. Hej, hej, co? Všechno je připravené, všechno je nazvučené. Ela vám zaspívá se svojí kapelou. Ela, která tady natočila dva videoklipy tady v tom regionu, se na vás určitě těší. A vy můžete ji pozbudit, když půjdete sem dopředu. Není problém. Takže pro vás Ela, Eliška Bachačová.
svět točí se dál. Oh,
úžasný. Jsem tichá jako píseň a nesálá jako chuť. Jsem divoká jako řeka, co se někdy trochu vzteká. Je to přeju, druhé brání, co je správně bude vzůd. Šáry malé podejná,
dobrý název nakonec. A ještě chci říct, že nás samozřejmě můžete najít na facebookové stránce jako Ela, Eliška Makačová. No a co bych ještě řekla? Mějte se krásně, moc děkujem, že jsme tady mohli s vámi být. A bye bye! Třeba někdy zase tady v Bílém újezdě. Ahoj! Takže děkujeme zpěvačce, ale děkujeme moc. Děkujeme vám, divákům, bylo to skvělé.